Nesnáším, když v mojí blízkosti někdo začne kouřit. Ten smrad je nesnesitelný. Často mě v noci svědí zadek, ale když se na něm chci podrbat, tak mě Stáňa plácne přes ruku. Prej mám dítě. Ne, to není ono, to je Stáňa. Ano, to je to dítě. Nákup vždycky vybaluju tím stylem, že vysypu igelitku buď to na stůl, anebo častěji na podlahu. Vždycky, když někdo někam odchází a řekne hned jsem zpátky, tak se ho zeptám, za jak dlouho, a pak koukám na hodiny a stopuju mu to. Nemám rád, když chodím bez pantoflí po podlaze. Je mi z toho zima na nohy. Od té doby, co jsem přestal vstávat na obyčejný zvuky budíku, mě budí hodně nepříjemný zvuk a ve vteřině jsem na nohou. Miluju dojídání okrajů pici. Nechápu lidi, co tam ty okraje nechávají ladem ležet. A nejedí je. Proč? Hej, není to tady? Dobrota. Dožírá zbytky. Mě tu půš asi nevynáší. Tak jedem. U voňavek vždycky vyhazuju vrchní víčko. Přijde mi to jako ztráta času to pořád odendávat a vracet zpět. Nejdřív mluvím. A až potom přemýšlím nad tím, co jsem to vlastně řekl. Spím vždycky zásadně v tričku. Bez trička usnout neubím, protože mi je zima. Samozřejmě, když usínám, tak jsem dole bez. Trenky mě totiž neskutečně svazují a nechci, aby se můj malý tik-tak tam dole dusil. Po každý, co dopiju mlíko, přirozeně vrátím prázdnou krabici zpět do ledničky. A určitě v tom nejsem sám. Jsem divnej. Jakmile opustím nějakou místnost, okamžitě v ní musí být zhasnuto. I když vím, že se do ní budu o minutu později vracet. Od té doby, co bydlím v rodinném domě, si vždycky hudbu zásadně pouštím na maximální možnou hlasitost. Vždy používám místo pásku jedině tkaníčku od bot. Nemám totiž rád, když se mi přeska zařezává do břicha. Mám takzvanou plochou nohu, zatím mi žádný problém při parkouru nedělá. Stáňa má OK nohu. Vždycky, když doma natáčím nějaký video a přijde Stáňa s malou A do místnosti, ihned všeho nechám a začnu si s ní hrát. Když ona je tak roztomiloučká. Pokaždý, co si jdu napustit vodu z kohoutku, nechám ji nějakou dobu odtékat, otestuju prstíkem, že už je příjemně studená a až potom si ji natočím. Od té doby, co bydlím v baráku, mi přijde všechno strašně moc daleko. Takže 100% jsem za den schopnej nachodit i přes 20 000 kroků. Nesnáším, když někdo nechá otevřenou skříň v předsíni. Musím ji hned okamžitě zavřít, jinak nemám klidný spaní. Zásadně si nezavazuju a nerozvazuju tkaníčky u bot. Mám je zavázaný tak, abych si je mohl pokaždý obout bez zavazování.
jsem strašně línej. Dokonce i část scénáře na tohle video jsem donutil udělat stání. Tak, lásko, tak máš 20 faktů o sobě. 20? Ano. Tak to ne, musíš přitlačit. Já jich chtěl 23. Makej. OK, jsme na konci videa, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak budu rád, když dáte like, pozdravujte mámu a uvidíme se společně u dalších hlupaťoučích videí. Čus! Můžete. Tak můžem, jo? Tak já jdu. Tak půjď. Půjdem. Ne, ty jsi postrhl to, to máš puse. Ty jsi měl takhle malý cigáro. Jo, no. Kdybych si... To delší. Já vám budu jimno. Ty jsi mi proplátil tiny. Tak, tak, to drž. Můžem? Jo? Tak točím. Dej vekouř normálně, ano. Já to cítím tu vodu, jak mi teče ty vole nosem až dozadu. Já mám pak plnej. Dobrý, už to máme, máme to, už víc nebudeme trápit. Já myslím, že tenhle slow motion je kvalitní. Robine, slyšíš mě? Haló, Robine, mluvím s tebou, kurňa, ty mi nikdy neodpovíš do toho vzkazu. Nikdy mi neodpovíš, co to je za kameraman? Každopádně vzkazu vidí jednu věc, a to je, že... No, že poslední záběr je ten, co jsme točili jako první. Ne, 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 ne. Ty vole, já jsem se tak ty myčky lekl, kámo. Ona se totiž, když dopere, tak se otevře. Myčka dopere? No. Do mě. Prádlo. Chápu. Chápeš? Jo. Fakt ona udělá tohle. Já vím, já je prodávám. Kámo, tohle je vražda. Já se s vámi učím, protože mám, já se zase řekne, že ne. Chceš být uprostřed, viď? No, třeba. Nemohu, no. Vzkaz pro Robina, musíš ve 3Dčku udělat trenky, natrikovat je místo tady těch, aby tam bylo vidět celou dobu logo. Vzkazujete to tady. To je vtip, jenom to vůbec neposlouchá. Neber ho vážně, on je moc přefetovaný, ty vole. Ne, teď to říkal tady a řekl, že ti to musím říct já. Ne, on už to nechce točit znovu, to je celý. No už to nemám točit znovu. Už jsem připravený.